Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Fear 3. No a pokud se ptáte, proč těch svíní tu je najednou tak málo, no tak většinu z nich jsem teda vystřílil, aby nám nepřekáželi v cestě a aby jsme to je prostě jednoduše měli trochu rychleji projeté tady tuhle část. A nechci říct, že by to bylo nějak nudný, ale hej, ať se zbytečně nějak nezdržujeme, bude to takovýho. Tak, výborně, exploze. Tak, samozřejmě bylo to asi tak 3-4-5 vojáků, takže oni se nepřišli. Maximálně tady tohle, že jsem mi vždycky zasekal, nebo no, většinou, vlastně jsem všechny zastřílel, takže okay. Takže vůbec oni se nepřišli. Tak. Počkat. To musíme dát. Všechno. Tak rychle tadyhle. Jasně ty tohle. My bychom si mohli vzít štíty, že jo? Wow. My bychom si mohli vzít ten štít a jít proti ním, že jo? Tak počkat. Ne, to nepůjde, musíme dohnout. Dobrý, já teď do hlavy. Tak počkat. Dělej. O, to je ono. Proč my můžeme se takhle vzduchat těma štítama? Ale. Počkat. Teď to střelil nohu, musím na to nějak reagovat, aby to nebylo nápadný, že jsi nějaký vylepšený, takže... Aby ti pak se ještě nestrhli plat za to, že to máš jednodušší. Ok, můžeme jít dál. Tak, takhle jednoduše ubijem, musíme se vždycky otáčet tím štítem k ním, protože... aby nestříleli do nás, ale těch štítů. Ok, kde musíme teďka jít, přesně štít se výborně dívá, takže... já už vidím, kde. Tak, jenom tu trochu proskoumám, jestli to nejsou nějaký náboje do tady tyhle naši zbraně a... Vypadá to, že ne. Tak jo, můžeme jít. No výborný, tady tenhle štít by se mohli zahodit a vzít si novější štít. No a to bude zajímavý. Ještě já nemám granáty, já jsem to vlastně využil na toho idiota. Jo, dobrý, to by bylo. To fakt, ještě tady je někdo. Kruci. No, věda. Tak. Tak, až moc jednoduchý, ale s tím štítem je to úžasný. A můžeme si vybrat, s kterým schodama půjdeme. Jdeme tady těmihle. Vypadá to, že nám perech napadl do očí. A kruce, jak ono tam vždycky sejme tím štítem, jak ho tam ubije. Wow. Tak, já tohle chcem. A nic jiného to nepotřebujeme, zbraně si necháme, protože s tím štítem můžete mít pravděpodobně jenom jednu vlastně určenou zbraň a tu pravděpodobně teďka máme vlastně, abyste mohli střílet, i když máte ten štít.
ne s těma většíma zbraněma by to bylo docela obtížný, protože kruci jak držet takovouhle nějakou obrovskou zbraně v jedné ruce. Tak, výborně. Co to? Wow, ty cihly padají normálně z vrchu. Ha, kruci je to rozmasakrovalo jako... Wow. Já si tu projít, ten granát by nás mohl trochu... Rosek. Do prdele mu to spadne zrovna na ruku a normálně mu to tu ruku regulérně urve. Wow. No, pojďme dál, sereme na ně. Hej, je to ty kameny rozsekají na sračky. Tak, výborně, na tebe nespadl šutr, na tebe spadnul. No, spíš do tebe vletí kulky mojí pistole. Dobrý, tady můžeme, jo, fajn, super. Tak, naser si. Rozsekám tím štítem tady. Tak, dopředu s tím štítem je to ale vážně úžasný, protože můžete na ně nabíhat a oni vám prakticky neberou žádný poškození, nedávají, takže jsou víc přát. Teď půjdeme tady, hle. Maximálně, když si přebijíte zbraň, tak vám můžou dát nějaký facušní poškození, jinak prostě nemají šanci, no. Tak, ty pál někam dolů. Tebe už to nepotřebujeme a... Nevím, potřebujeme tadyhle. Jo. Tak, tady nic. My toto můžeme proskočit, jo. My tu pořád s tím štítem, jak tu chodíme. Tak. Vida. Vždycky takovýhle výjevy tady. Kruce a ještě bez noh. No tak tohle už je solidní brutalita. On vyběhne hoří a pak mu ještě následně upadnou nohy potom všem. To je odporný. A my si to můžeme dovolit tady jít. Takhle běhnout tady, protože... máme ten štít. Dobrý, další dole. A kruce tohle bude silnější s tím nějak. What the fuck, toho nějak elektrizovalo, nebo co to bylo? Pravděpodobně je to elektrika, ale... Nevím, proč jsem opustil ten štít, pardon, jestli si přehodil na jeho zbraň nebo něco takového. Tady nemáme mage, ne? A kruci. My tu neprojdeme s tím štítem, počkat. Mě zajímalo, jak jsme tu prošli i s tím štítem, ale... Kruci, nebudu si stěžovat, to bylo těsně vedle nás teďka. Tady ho takhle musíme umlátit, protože... Tak, no tak, to je rychlejší, výborně. Dobrý, tady to nepůjde. Musíme to projít tady tímhletím altánem. Tak. Úžasný. Jo, teď to docela jede, to vlastně když to docela dobře utíká. Mě líbí.
protože pak už je pravděpodobně připravena další série, takže se můžete poslyšit. Sakra. Everyone agrees what must be done. Everyone but you. Tak to, počkat. Já tam tě potřebuju, výborně. Ale ten to je docela silný, tady ten hajzl. Jsi zase zivěvý. Kurde, jsem vždycky tak uteče debilně. A ah, výborně, teď jsi tady. Tak, ale když ho střílíme, tak prvně mu to něco dělá, protože hnedka zmizí. Takže červený. Dělej. What the fuck? To nás zabilo? Já to střihnu. Tak, dobrý, měl by být zničen. Tak a ještě zničit tady tyhle jeho sračky, co to vyslal. Já, no právě pro mě. Bojují pro něho. A já to ještě rozbiju, asi nebudu mít pořád tady tenhle štít, protože s ním je to fakt dobrý. A... Prdela někdo ze všech stran. Tak, toto ještě počkat. Ještě to tu takhle proletíme, co zase tohle. Ale no tak, já už jsem myslel, že je mrtvý. Tohle, kdo to je zase? No a jsme ve sračkách, počkat. Nesmíme používat ten štít, budeme muset bez něho. Což je jinak, nemáme zbraně a... Jinak ho samozřejmě nezlikvidujeme zbraněma. Já to střihnu. No, budeme muset teda otevřít některý... Ah, jasně. It's this way.
Jo, samozřejmě to vím, akorát, že... No, to je jedno, nebo. My máme náboje a... Tak jo. Wow, takže tady je teda úplně nějaká rozpadlá železnice, někde vlastně vlaky tu jsou. A okruci a tady tahle tyhle ty potvory a jo, je to tu docela hodně demolovaný všechno, takže pro mě tu byla nějaká ta havárka nebo něco takového. Dopravní nehoda. Tak do prdele, ale máme pistol, máme pistol. Já jdu tady, hle. Tak, musíme rychle sprintit, aby jsme dohnali. Tady, ty, kde se teďka šlo, to další tamhle. Wow. No tak, tak.
se pravděpodobně tadyhle. Výborně, tady skočíme na tohle. A jo, tadyhle. Musíme to tu rychle takhle projít, aby jsme... vůbec něco stihli. Tak. No a okruci, dívejte se na to. Helikoptéra. Do prdele, je to ještě zesekáno, tak tomu vlastně říká smůla. Dobrý, máme jinou teda zbraň teďka. A tady už to neto, tady už to nepůjde. Budeme muset vystoupat teda o poschodí nahoru. Ale mi to chcípneme ještě. Stáně nedělím, že to tolik těch svináků. Tak, jí zachrání elektricky. Dobrý, to dělá. Ty do nás rypat nebudeš a... dobrý. A tady by to mohlo být čistý, až na tady pár tady takovýhle. Tak, to uteklo, nebo to bude zase další. Každopádně jsme na pokraji smrky, takže se chvilku budeme kryt, dobrý. Je to v pohodě, už nemusíme. Tak. Tohle by bylo, co tohle jsou za pušky, my to vyměníme rozhodně za tohle. Tak, trochu to tu projdem. Ideální a... tady ještě brokovnice. Tak, se tu radši budu jumpovat, protože nikdy neví, co se může stát. What? Co to bylo za sevinstvo? Dále. You appear to have poked the anthill with a stick. O kruce, ale leze to tu na nás ze všech stran. Tak. Vešla na B. Tak tyhle docela vydrží. Tak tyhle, no, na tady tyhle nic neplatí. Tak už to vím, ok? Budu muset se dávat pozor. Co to je za svinstvo, kolik tam to ještě je? Ne. No, ono nás to ještě tady zabije. Čat. No, to nepřežijem. Kruci. Dělej. Běž. Musíme rychle tady na to poschodí, nebo já dobrý, ok. Já to střihnu. Ok, jsem teda zpátky a pravděpodobně na tom místě, kde jsem teda minule zůstal a... vidíme, jak ono se to teda bude dát projít. No, je to tu zajímavý, tak. Jo, výborně, to nás to uložilo. Vím, že bych chce mít ještě dál. Tak, tadyhle, teďka chceme jít. No, výborné, tady jsme něco vzali, kde teďka chceme jít, kudy má to vezmeme, ještě půjdeme výš. Tak. Cože to, on ještě nebyl vlastně... ještě nebo nešel střílel v ten moment, takže nezemřel. Ale ne. Dobrý, trochu spražíme tady tohle debila, aby si nemyslel a... fajn,
No až tady tohle dostaneme, tak to bude každopádně konec tady tyhle ty epizody. Takže jenom abychom věděli. Musím ho rozstřílet, kruci, to nejde takhle. Nejdu. Tak. Po těchhle taky musíme jít, ale musíme jít hlavně po tom hlavním šmejdovi. Já hajzl. Dobrý, omlouvám se za ty seky, nevím co to je. Tak ale. No, já to střihnu. OK, tak tady to je vyčištěné a půjdeme právě do tady téhle budovy. OK, tady se nám to sejblo. No, to nepotřebujeme. I když, jo, mohli by se to vzít. Tak, kde my potřebujeme? Potřebujeme slíst tady. No, každopádně to už bude pro tuhle epizodu tak vše. Takže jestli se vám tady tahle epizoda líbila, tak budu moc rád, že dáte like. Popřípadě zanecháte na mém kanále odběr. Nějaký ten pěkný komentář taky mě potěší. Můžete se podívat i na moji facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejnovější informace o následujících Let's Play sérii a tak podobně. A to už bude pro tento díl tak vše. Tak, lidi. Čaute.